Smart Region, to je název konceptu, kterým Olomoucký kraj podporuje využívání moderních informačních a komunikačních technologií. Má v něm stanoveno šest základních priorit. E-Government je vlastně smart řešení pro rozhodování úřadů a podobných záležitostí. E-Health je vlastně otravnické smart řešení, to znamená využívání screeningových služeb, využívání toho, že lidé nemůžou muset jezdit z dálky do nemocnic, ale budou monitorováni přímo lékaři a podobně. Jako další priority jsou smart řešení v oblasti dopravy, životního prostředí, energetiky a koordinace a spolupráce. Pro letošní rok jsou vyhlášeny dva dotační tituly. Jeden je pro oblast e-health, který vlastně navazuje na předchozí rok. Druhý je pro vyhlášen pro obce. V každém je k dispozici pro žadatele 1 milion korun. V rámci e-health můžou žádat poskytovatel zdravotní péče, sociálních služeb a podobně primárně na využívání technologií, které umožňují vlastně vzdálený monitoring a podobné, věci, zhromažďování do, dokumentace, využívání online, v online režimu zdravotní dokumentace pro Záchrany, služby a podobně. V případě obcí dochází ke změně proti Loňsku. Hejtmanství už nebude podporovat třeba digitální úřední desky a podobná samostatná opatření, ale smart řešení v rámci nějakého systému nebo jeho rozšíření. Uvidíme, jak, s, čím, s, čím, přijdou jednotliví žadatelé, protože tam je celkem velké široké pole působnosti, co všechno můžou ty obce v rámci smart řešení navízet. Může jít o monitoring parkovacích míst, může jít o monitoring dopravy, může jít o chytré vlastně zastávky. Součástí smart řešení je také analýza a studie otevřeného datového portálu krajského úřadu. Olomoucký kraj ji už má hotovou, ale to chce začít s jeho realizací. Na to spuštění systému, které se budou poskytovat veřejnosti, jak pro využití pro veřejnost, tak pro využití pro firmy, případně pro fungování úřadu, data, které se zhromažďují na kraji, ať už to jsou data ohledně investic, ohledně sportovišť, ohledně škol, a ty budou volně dostupný v datovém, otevřeném datovém formátu pro použití třetími stranami. Samozřejmě součástí to bude i nějaký vizualizační portál, aby to bylo snadno vyhledavatelné.